Milí přátelé, milí rodiče, vítám vás v kurzu dětské sexuality, kde se budeme zabývat tím, jak ideálně začít děti učit sexuální výchově už od jejich narození. Co vlastně znamená sexuální výchova miminek, když o tom takhle mluvíme a když se tím budeme zabývat v celém našem kurzu? Sexuální výchova miminek samozřejmě neznamená, že bychom je měli učit o rozmnožování, instruovat je, co se týče reprodukční soustavy, nebo je poučovat o tom, jak se chránit před pohlavními chorobami. Na to je samozřejmě ještě času dost, ale vlastně se to ani netýká výuky technik nebo nějakých sexuálních aktivit. Takže co mám vlastně na mysli, když mluvím o sexuální výchově miminek? Ať už si toho jako rodiče jste nebo nejste vědomi, to, co se od vás miminko naučí hned první hodiny po porodu, má obrovský vliv na jeho budoucí sexuální život. Už způsob, jakým komunikujete s miminkem od prvních měsíců, verbálně a hlavně nonverbálně, vám připravuje podmínky pro budoucí sexuální výchovu ve vztahu k dítěti. Můžete si připravit půdu, a nebo to samozřejmě můžete v prvních měsících života svého dítěte docela dobře zazdít. I když vám to připadá možná velmi humorné, skutečná pravda je, že sexuální výchova dítěte a to, jaké vzorce dětem předáváme od prvních hodin jejich života, vlastně začíná už de facto v porodnici. Některé záležitosti dětem předáváme možná ještě o něco dříve než v té porodnici a to v době, kdy jsou ještě v příšku. Pokud tedy vnitřně zápolíte z pocity vzrušení na straně svého dítěte a vaše dítě na vás ty pocity směřuje a pokud to dítěti dáváte najevo výraznými emocemi nebo nějakým typem svého chování, které vyjadřuje tyto vaše emoce. A třeba ho i plácnete, jo, na ruku, když se dotýká svých genitálí, tak si dítě začne vytvářet určitý vzoreček, nebo si zapisovat do své hlavy hluboko, do podvědomí, určitý vzoreček, který vypadá asi takhle. My jsme se bavili v tomhle kurzu o tom, že už od 6. měsíce je dobrý, když rodiče pojmenovávají genitálie dětí správnými názvy. Jo, jakože zároveň třeba pipinka a zároveň třeba opravdu učí děti, že všechny části jejich těla mají název. No ono je to v češtině takový trochu jako to nepřirozený říkat vulva. Přesně no, tak na to přesně narážíme, že to nikdo nepoužívá. Nepoužívají ani doktoři. Ani doktoři pomalu. Na čase je docela důležitá otázka. Od kdy děti cítí vzrušení? No, to byste se možná i divili. Vývoj odpovědi sexuálního systému, tedy ty nervy a ty části mozku, které jsou vlastně zodpovědné za vzrušení, vývoj téhle části našeho nervového systému začíná už v děloze. Už vlastně v těhotenství je miminko vybavené systémem, který dokáže reagovat na vzrušení. Dokážeš třeba říct, jestli jste viděli už na ultrazvuku někdy erekci? To ne. To, já jsem na tolika ultrazvucích nebyla, protože jsem měla úplně fyziologické těhotenství a abych pravdu řekla, mě tam asi víc zajímalo, jako když mu projížděl skrz mozek nebo srdeční stěny, nežli jako co to dítě dělá. Takže mě to zajímalo spíš z toho medicínského hlediska vidět skrz toho živého tvora. Jasně. Mluvili jsme o tom, že v prvních 18 měsících života si
ukládáme hlavně informace prostřednictvím pravé hemisféry. Já jsem na začátku říkala i to, že je to ta tělesná důležitá hemisféra, ta, která sleduje kontinuálně vše, co se děje v těle. Dítě se prostřednictvím této komunikace s matkou podle Eriksna i učí, jakou má hodnotu, a to nejprve pro rodiče, ale potom i přeneseně pro svět. Odvozuje svoji sebehodnotu od toho, jakým způsobem byly naplňovány jeho potřeby a jak moc může důvěřovat světu. Je strašně zajímavé, že pocit vlastní hodnoty se úplně nejprve učíme skrze kvalitu doteku, které dostáváme. A zároveň se skrze kvalitu doteku učíme, jak hodnotné jsou různé části našeho těla. Thank you.